Čau lidi, dneska si spolu roztočíme fizzy drink a uvidíme, co nám z toho padne, hoši. Tohle bude extrém, kam ještě nám padne PlayStation nebo něco takového, kam nebudu za to moc rád, ale nevěřím si moc, protože tam jsou ty slevy, takže uvidíme, co nám padne. A ještě chci vám říct, že dávejte odběry, protože až dosáhneme 50 odběratelů, tak budu natáčet živě, jak budu pušovat toho Leona na 30. rank. Takže dávejte odběry a tak no. A budeme natáčet živě, takže jdeme roztočit fizzy drink, takže uvidíme, co nám padne. Takže 3, 2, 1, teď. Tak, už se nám to točí. A co nám padne? A je to 10% sleva na